On tam rapuje o legálním bisu. Je to fakt z toho cítit ten starý Sergej, no jak. Dal do toho tracku i tu druhou, jako takovou novodobou tvář toho hasla. Podle mě to byla na něho teď narážka. A Kappa Baby asi 10, no, chytlý ho. Vlastně on má taky OnlyFans, ne, Sergej? Takže já vás zdravím klasicky, dámy a pánové, je tu Horáno, ahoj a Kylo. Čau. Z kanálu Supamob, dneska tu máme reakci na Sergeje Barakudu, ostravskou legendu. Naposledy jsme podle mě na něj reagovali, když měl track... Rozený vrah. Ano, to jsem přesně chtěl říct. Od té doby nám album Finesa docela se tak jako ustálilo, řekl bych, že jeho životní album, jak on sám říká, jako jo, podle té tvorby bych řekl, že, nebo podle toho, co jsi tam mohl slyšet, bych řekl, že tak byl, mu věřím, jako že to. Věřil si tam srdíčko, no. Věřím, že to asi je životní album. Každopádně tentokrát nás čeká track Jeď, který bude na Pouliční ekonomické 4. Na to se podle mě těší hodně fanoušků, protože by to měl být opět OG Sergej, jak se říká. A my jsme zvědaví, co teda dneska uslyšíme. Jdeme na to. Jste připraven? Ano. Vidím někoho stát pod kamerou. Donald Zor. To jsi ty. Pom. Přišel pro kilo, že mu chybí pět. Řekl jsem v klidu, ale zítra mi dá šest. Mladý kluk, ale počítá ten cash. Vynes mi smetí ven, až soused zaleze. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Fakt to je takový jako starý Sergej vibe. Hodně. Už jenom toto. No. Ten refrén, nebo jestli je to tohle refrén, prostě je ta jednoduchost a vlastně ten jeho hlas. Tož celkově i ten, to prostředí, to, co ještě tam nepoje, to je prostě OG Sergej, yes. Hustler. Ostrava. Dealer. Nech to dát Sergej dokonce. Sergej B je dealer. Ale řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Našel jsem mladého, když byl úplně broke. Řekl jsem budem střílet ganžu, žádné piko ani coke. Nechceme pozornost fízlu ani zástup city hoes. On tam rapuje o legálním bisu? No jako nepochopil jsem to teďka z toho, nebo pochopil, ale jako neřekl bych, nebo kdyby to měl vyznít jakože jenom na marihuanu, tak stejně tě jako berou úplně stejně. Ale na CBDčko? No asi jo, jestli to tak myslel. Tož měl tam asi nějaký ubrandovaný pitlíky, tak si myslím, že to bude jasný, jako nějak, jestli to ten Skyrokuda nebo něco. No to máš. No, jako možná to tak myslí, no. Jakože, což je jako chytrý. Takový, jak kdyby, no, jakože... trošku dvojsmysl, no. Jakože, já mám rypo, jakoby o drogách a tak. A myslí, ale myslí... možná myslí jako teď už CBDčko na schvál, ale furt jakoby... Je to tvrdý. Yes. Když to posloucháš a nevidíš ten klip, tak je to furt tvrdý. Je. Tak jako tvrdý to je, ale no, jako... ale v tom klipu vidíš ty to CBDčko a tak, že jo? Yes, yes, yes. Tak asi propojil ten svůj marketing s tímhle, jako dohromady dává to smysl. Řekl jsem jeď. Našel jsem mladého, když byl úplně broke. Řekl jsem budem střílet ganžu, žádné piko ani coke. Nechceme pozornost fízlu ani zástup city hoes. Drž se low, nikdy nepřijdeš o post. Naložil jsem ho na cestu jako baby. Otevřel si okna v autě kvůli smradu. Neseká můj šir jako štět, co jsem nechal vzadu. Poslal jsem ho ven a zítra přinese mi vatu. Kdo to byl? Ten borec? No. Kaš. Otevřel si okna v autě kvůli smradu. Neseká můj šir jako štět, co jsem nechal vzadu. Ne, kdo to je? Není to Kappa Baby? Ne, myslím si. Kanál to je. Poslal jsem ho ven a zítra. Já si myslím, že jo. Je to Kappa Baby? Já si myslím, že jo. Já nevím, jakože já ho až tak podle ksichtu úplně, nebo tady nešel moc vidět, jakože nešlo mu vůbec vidět do obličeje, takže nevím. Přinese mi vatu, přišel pro kilo, že mu chybí pět. Řekl jsem v klidu, ale zítra mi dá šest. Je to možný.
Je to možný. Tak to je hustý, jo. Mladý kluk, ale počítá ten cash. Vynes mi smetí ven, až soused zaleze, řekl jsem jeď. Je to on. Je to on. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Stěžuje si, že v lednici věčně nic není. Řekl jsem jí nauč se používat svojí pí. Tvoje prachy rostou na Instači v příchozích. Šukat zadarmo ty týpky, holka, to je hřích. Amen. Ukázal jí OnlyFans. Ba, to je Stancy Cruz. Stancy Cruz. Holka, to je hřích. Amen. Ukázal... Jo, asi jo. Tak to je hustý. Tolik známých tváří. V jednom klipu. Velice. Jako je to fakt z toho cítit ten starý Sergej, no, jak naservíroval podle mě smutný. Ale tady už je to takovej, tak jasně, jak ukazuje ten hustle, jakože, jak je kdyby učitel. Jo, říká, jo. Tam tomu mladému tady ukazuje OnlyFans, jak se vydělává, yes, jak yes. Se používá svoje pí. Je to kápo, Sergej by je dealer. Zalí OnlyFans, dneska holka řídí pán. Najdi si milovníka žen, pomotej mu hlavu, dostan z něj poslední řán. Já řekl jsem jí jeď, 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 já řekl jsem jí jeď. Já řekl jsem jí jeď. Jeď tvrdě, nebo jeď tvrději, pamatuju. Jeď tvrdě, nebo jeď domů. Přijde mi, že se tak někdy rádi dotknou sebe v něčem, někde. Podle mě to byla na něho ty narážka. Nebo já, jako, jeď tvrdě, jakože... Jeď tvrdě, nebo jeď tvrdě. Že je tvrději, řekl. Tvrději. Jeď tvrdě, nebo jeď tvrději. Jakože mě přijde, že to tam naschvál bylo ta pauza ještě mezi tím, abys si domyslel, abys měl čas si domyslet, o co jde. Jakože jasně, nemusí to tak být, ale tak my tady děláme reakci a můžeme nad tím uvažovat. Ale jako já bych řekl, že oni se občas někde prostě nenápadně popíchnou. A i to stejný na tom, na těch zrčích, že jo, taky tam pak bys... To tam bylo. Tož taky napsal, všichni byli na zrčích, oni taky, ale on byl ne na té lodi, jako na té Megovské, nebo co to bylo, nebo na té Addict. Vrce. Addict Boat. To byl Addict Boat, jo, tak když on dával na story něco, že... No byl na jachtě, myslím, ne? Jo, že, no on tam natáčel klip se strachem, no. Bokem úplně, ale no. Byli zrovna taky na zrče a on něco, že... On něco napsal, jakože fuck off na zrče, nebo něco, jako, já už nevím, co to bylo. A to byla sranda. No však, no. To, on to pak vysvětlil, ale všichni to brali, jako, že to je to, že tam ta, že Izo a tak jsou na té lodi. Jakože to nejdřív jako vypadalo takhle. A on to pak musel vysvětlovat, prostě, jakože jak to myslel. A taky si říkáš, udělal no, to jako na schvál, jakože... To tak, jako podle mě, tak věděl, on věděl, jakože když to napíšeš takhle za obaleně, tak prostě lidi si to budou myslet. A on podle mě dostatečně chytrý na to, že prostě, chápeš, pak jako řekl, ne, to tak nebylo, no. Ale jakože, nevím. Pamatuju časy, kdy všechno, co jsem měl, byla naděje. Jo. Skyrocuda Enterprise. Líbí se mi, že Sergej flexí prostě toho bavoráka. A Kappa Baby asi jde se jedno, chytli ho. Tak, tak. No, jakože za mě podle mě fakt, jakože fakt OG fanoušci Sergeje dostanou na pouliční ekonomické to, co čtyři co chcou. Tak, komu se nelíbila asi Finesa, tak si myslím, že si přijde na svoje prostě tady. Tady dostanou, nebo zatím to tak vypadá, i ten vibe prostě. Toto se mi moc líbí. Líbí se mi tady ta scéna, jak on je tam prostě doma. A jak jenom
tomu šéfu je prostě ta širá eminence zatím je schovaná. Mladý kluk, ale počítá ten cash. Vynes mi smetí ven, až soused zaleze. Řekl jsem jeď, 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 jeď. Řekl jsem jeď, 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 jeď. Jako track do auta, úplně dovedu si představit toto jako. Toto je takový ten track do auta. Řekl jsem jeď, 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 jeď. Řekl jsem jeď, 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 jeď. Našel jsem mladého, když byl úplně brouk. Řekl jsem, budem střílet ganžu, žádné piko ani kouk. Nechceme pozornost fízlu, ani zástup si tých hous. Drž se low, nikdy nepřijdeš o post. Naložil jsem ho na cestu jako baby. Otevřel si okna v autě kvůli smradu. Neseká můj šir jako štět, co jsem nechal vzadu. Poslal jsem ho ven a zítra přinese mi vatu. Přišel pro kilo, že mu chybí pět. Řekl jsem v klidu, ale zítra mi dá šest. Mladý kluk, ale počítá ten Řekl jsem v klidu, ale zítra mi dá šest. Je to prostě, jakože jo, je to prostě starý, starý Sergej vibe. Strašně no, je to fakt tomu cítit. Vynes mi smetí ven, až soused zaleze, řekl jsem jeď. Že až soused zaleze, řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Řekl jsem jeď. Stěžuje si, že v No to je taky ona? To je taky ona, no. To tady jsem nepoznal teda. No. Nic vyvěšně, nic není. Řekl jsem jí nauč se používat svojí pí. Tvoje prachy rostou na jen stáči v příchozích. Šukat zadarmo ty týpky, holka, to je hřích. Amen. Ukázal. To je hustý, že tam dal do toho tracku i tu druhou, jako takovou novodobou tvář toho haslu, že? Jakoby haslu, že? Toho, tak je to haslu. Jo, tak teď, hej, a už Petr Mára ti řekne, že chápe, že vole, dneska, jako, chápe ty mladý, kteří prostě používají OnlyFans a vydělají si tam mnohonásobně víc, než prostě v práci. A řekne, já to chápu. No. Když ti to řekne Petr Mára, tak Sergej B to asi může říct podle mě mnohonásobně krát, jakože. Takže, jo, jakože je to svým způsobem originální, že tam dal tady tuhle, ještě tu stranu, i když vlastně s tím on normálně nesouvisí, no, nebo jakože zakomponoval to tam tak prostě, že jí to ukázal. Vlastně on má taky OnlyFans, ne, Sergej? Jakože ne, že by tam dával fotky, ale on ho má? On ho měl? No když si to bylo na Instagramu, no, že se založil, ale skrz ty názory a tak. No však já vím, no. Jako já vím, že tam... No tak jako čekat vyjou, jakože fanoušci. Jako. Nevím, jestli ho ještě má. OnlyFans, dneska holka řídí bands. Najdi si milovníka žen, pomotej mu hlavu, dostan z něj poslední cán. Já řekl jsem jí jeď. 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 Jeď tvrdě, nebo jeď tvrději. Pamatuju časy, kdy všechno, co jsem měl, byla naděje. Jo. Skyrocuda Enterprise. Řekl bych, že tady máme takový teaserík prostě, nebo teaserík, ne teaserík, ale prostě jsem zvědav, co nás čeká za bangry na té pouliční ekonomické. Co nás takový, čeká za feety. Co tam přijde, třeba i za... No tak to asi. To by bylo asi fakt jako... To by jako podle mě jako fakt pojebalo úplně všechny. Hmm. Kdyby třeba Izo náhodou byl na tom... Ale to se nestane. Nebo jakože... Nebo Robinson, z kterého věděl, že... Tak já si myslím, že kdokoliv z Milion Plus. Jasně, ale tak máme napřímo... On nemá, ej, má on feed s někým z Milion Plus, Sergej? Jakože krom nějakých těch starých věcí, jako oni spolu kdysi něco dávno, ale myslím teď něco, vůbec. Tak je to jasný, tak no. Víme, jako co se mezi nimi děje, tak... Ale já si myslím, že jednou přijde den, kdy oni se to... Protože není tam nic závratného, si myslím, že tam je prostě nějak... No, já si myslím, že jednou prostě přijde den, kdy se staří přátelé zase k sobě navrátí.
Ne, ale jako tím chci říct, že jednou podle mě přijde prostě den, kdy už nebudou vědět s kým a prostě podle mě i takový kolabo se pak stane, aby prostě zase šokovali. Jakože tady nebudou lidi? Ne, ale tak jako už prostě všechno jsme viděli, nebo pomalu, jakože všechny jako kombinace. Lidi furt přichází, jo? No, ale říkám, toto jsou prostě dva takový tábory, které dělají, že jako neexistují pro sebe, jakože nezmínil se skoro nikde toto. To řekla. Překvapilo mě, že Izo mluvil o Barakorovi tak otevřeně, jakože v tom off-seasonu, že prostě, já jsem si myslel, že oni fakt jako dělají, že neexistují pro sebe, že prostě ani se nezmínil, jak kdyby to. Takže nevím, no, jako uvidíme, ale to teďka neřešme, to se asi nestane, že by byl na té pouliční ekonomické, bylo by to hezký teda, bylo by to hustý, to bych chtěl jako slyšet ten track společný, ale jsem zvědav, no, co bude za feety vůbec na pouliční ekonomické 4, možná jich tam nebude moc, třeba to postaví jenom na sobě, ale na Finesse vlastně, no na Finesse bylo dost feetů. Bylo, no. Uvidíme. Kdy má vlastně vycházet, taky nevíme. Nebo nevím, jestli to někde říkal. Můžete napsat do komentářů. Taky jsem se nedíval. Tak jo, já si myslím, že jsme se vyčerpali až. Uvidíme se u další reakce. Dej like na toto video, subscribe na tento channel, follow na náš Instagram a buď dobrý. A u další reakce teda čau. Čau.